Tady Tomplay, vítejte u dalšího videa. Minule jsme skončili trochu nechtěně, protože jsem letěl zničit loď jako poslední část videa, ale nějak se to nevydařilo. Anyway. Byl to problém s vybavením, který by teďka měl být vyřešený, takže si můžeme užít toto video bez hrozného konce, za který se vám všem omlouvám. Mimochodem, byl bych rád, kdybyste tohle video sdíleli s kámoši a rozšířili co nejvíc, protože by mi to vážně pomohlo. A teďka se vrneme na tu loď, na kterou jsme se měli vrhnout minulý díl. Ale kvůli accidentu se to prostě nestalo. No. Samozřejmě taky proskoumám všechno ostrovy podrobně a pak. A to zase jindy. A tady je. OK. Teďka potřebujeme zbombardovat tu loď u tohohle ledového ostrova. Valky hory. Zdá se, že jo, mimochodem, design těch lovců na lodích odpovídá designu lovcům ze dvojky od draga Rudfista. Takže jo, chtějí zaútočit na Alfa Draka, to jim nedovolím. Bitva u ledové hory z druhého dílu byla teda epická, ale tohle je sice jenom jedna loď, ale i tak si můžeme představovat. Každopádně, to je tato balista. Tady je. Get wrecked. OK, tak to byl zoufalej pokus. A tu zipák. What? Huh? Hej. Je tu zipák. Který už máme, takže se vrátíme. Takhle. Dnešní díl bych převážně ničil v lodě. Jo, taky ukážu detaily ohledně té hry teďka pro začátek. Dneska bych zkusil najít posledního draka, který nám zbývá. Já to vždycky pokazím, protože když to hrajete na mobilu, tak je to vystupování hned pod šipku dopředu, takže se dost často stává tohle věc. Ale jako jak jinak to měli udělat? Každopádně se vrhneme se ukázat tu hru takhle hned pro začátek videa, ať to máme z cesty. Tak. Takže tady si vyberete tým, jaký chcete být. Řekněme třeba zelenou. Tady si to dáte. Každopádně naprosto cool věc o tomhle je, že když si sednete na toho draka, tak on má actually to malování, jestli se podíváte. Já zletím, aby to bylo vidět. On je actually jako namalovaný. A bude to takhle i mimo hru, dokud si to neodendáte. Dám si jiný pohled. Abyste jako viděli, že on je doopravdy namalovaný a to jako všude na křídlech, na ocase a tak. Co nejpodobněji jako ve filmu a vypadá to naprosto cool. Každopádně ty animace těch draků jsou taky naprosto cool, i ten vzhled. Drakům nejvíce mi líbí teda noční pěsové. Anyway. Dokud si jste si tady neodebrali malování z draka, tak vám zůstane to malování mimochodem. A teďka se můžeme vrhnout do tady, spustíte hru.
10 na 10 bodů, co jsem tak chytil. Ten, kdo má první prostě 10 bodů, vyhrál. A tady po celém blpu by měly být poschovávané ovce. A tady je třeba jedna, kdo má na sobě terče. A nad sebou takhle rukuju, takže to pomůže je lépe najít. Jako doslova po celém blpu. Ale no tak. To mělo být tak cool. Jo. Prostě je musíte dát do koše svý vlastní barvy, jenom je to občas trochu těžší, ale... Pak to udělá tenhle skvělý zvuk. A jo, jak jsem mluvil, tady je ta balista s černou ovcí, která se vystřelí. Co jsem já tak pozoroval, tak si myslím, nevím to jistě, že potom, co někdo nazbírá 5 bodů, protože ona je za 5 bodů, takže aby se to dalo... dokončit. A zase jsem to pokazil, sorry, já jsem před chvílí stával, takže jsem takový rozespalej. A jestli to nikdo nepozná podle toho, tak jako... se budu divit, ale... máme ji, okej. Jo, mimochodem, tady jsou skóre jednotlivých týmů. Máme tu ovci, nebo? Ne, my jsme ji nevzali. Ach. To je trochu těžší na tomhle, teď už ji máme. Mimochodem, když tu ovci držíte, tak doopravdy všichni vidí, že ji držíte, jo? Nebo váš drak, že ji drží. Každopádně zkusíme odehrát tuhle celou hru. I když trvá docela dlouho, musím uznat. Obzvlášť, když jste... takový hlupák jako já, i hned je pouštíte. Pokud nejste hlupák jako já, tak to trvá mnohem méně. Protože jo, já vážně nejsem žádný profík. I když Minecraft hraju extrémně dlouho, tak v PvPčku jsem dost marnej. No, obzvlášť na mobilu, parkour mi taky moc nejde, jak už víte, a jsem dobrý builder, takhle, ale to je jediný, co mi jde, takže... ani ne tak dobrý, abych si mohl říkat jako vážně dobrý builder. Protože to já nejsem, jsem ucházející nejbuilder, takhle. Takže jo, žádná hra mi mimochodem nejde, takže neočekávajte ode mě nějaký hyper výkony u žádný z her, který budou na tomhle kanále. Ale budu se snažit podat můj nejlepší výkon, což občas bude směšný. Ale no tak, jako teďka. Tak. Vím, že to moc neznamená, ale i tak. Každopádně tohle mapa je úžasná, už jsme strávili skoro půlku videa. Vážně. Vážně jsem to pokazil. Já. To je hold trouble, když hrajete s někým, tak loupím jako já. Děláte si. Jo, můžeme to kdykoliv ukončit. Konečně! Měl by se odpálit černá ovce. Jo. Tak se odpaluje. Ona zůstane ve vzduchu, aby to bylo filmu přesný, aby nepřistál zpátky v tom katapultu a nebylo to úplně... hezky. Teď se můžete dívat na moje body. Mám 5 a mám černou ovci.
A pokud to trefím, což se nestalo. Jo, pokud ji dropnete, tak ji vážně dropnete, jo, nezůstane levitovat. Ano, tak mám 10 bodů a to je konec hry. A strávili jsme téměř půlku videa nad touto hrou. Gratuluju, Tomáši. Jsi vážně špatný v tomhle. Nebo Tom Plajáš. To je jedno. Každopádně teďka. Víte co, zkusíme různý draky na ničení lodí. Si tady spavneme loď přímo před blbem. A nevezmeme denní pěsku, protože by to nebyla tak velká sranda, kdyby jsme neustále byli s jedním drakem. Ale třeba ukážu, jak s nodrem je zábava ničit lodě. Jediná nevýhoda nodra je, že jí maso a to je už získatelný než ryby, ale má skvělý útok. Jediný, jak už jsem říkal v jiném díle, co se mi na něm nelíbí, tak je to, že na chvilku zakryje to obrazovku, ale to nevadí, to je jenom malý. Jo, vidíte? Tady ten drak se taky namaluje dost přesně k filmu na zelenou. Vylaď. Každopádně tyhle modely draků jsou jedny z nejlepších modelů draků, který mám. Jenom, jako jsem říkal, nic není dokonalý a tady mi trochu chybí, že tu není tak moc draků, ale ty draci jsou vážně dobře zpracovaní, takže to je důležitější než hodně draků, který jsou na prd, jo. Anyway. Jdeme udělat. Pánové, počasí prší dneska. Dneska budou přehánky ostnaté. Ostnaté přehánky. No tak takhle vysoko většinou nebombarduju, ale jo. Dneska budou osnové přehánky. Nad celou lodí. Jo, hituju je. Hezky bombardu. Zůž jsem zničil teda dost. A. Vidíte, je to něco jako machine gun na téhle mapě. Jako prostě střídíte extrémně moc střel najednou. Ono to je doslova jako déšť, pokud se trochu víš, tak je to jako déšť, vidíte? Doslova jako machine gunovej déšť a to je dost velká zábava, když si třeba kropíte. Tohle je takovej středověký vikingský machine gun, pokud by How to Train Your Dragon byla pravda. Prostě machine gun. Na co potřebujete balisty, jo, protože abyste lovili draky, když máte draka, který je doslova machine gun. Každopádně to je vyklizená loď, jen tak pro nic. A tady jeden drak, kterýho jsem omylem vycvičil mimo kameru, je, má ho Škyťáková matka a je ve sněžných oblastech, takže Valky hora výhradně. Jediné, co mi na něm vadí, že ten jeho obří věž na hadce zakrývá vize. OK, to byla loď docela blízko. Můžeme se pustit do další. Tak, fajn. Teďka hezky. Počkám, než se to načte. Jo, mimochodem, jsou tu různé postavy ze seriálu i vedlejší. Tahle postava, ke který právě přiletím a ukážu vám ji, tak byla i v jedničce, jenom řekla jo a jinak tam byla jenom vidět. A byl to pro nás náhodný viking, dokud nevyšel seriál a nikdo se na něj nedíví. A ten, kdo se na něj podíval a viděl, jaký první díl zjistil, že to handlivec. Pokud si ho všimnu. Snoplivcův táta. Ano. Tohle je snoplivcův táta. A stejně jako snoplivec se choval naprosto hrozně, takže... Můj?
Takže to je jedna část u rodiny. Ohledně rodiny je jedný z postav. Každopádně i tahle lokace tady to také přesný k seriálu mimochodem, jo. Každopádně tohle mapa je obecně hodně přesná k seriálu i k filmech. Až na baráky, tyhle baráky. Každopádně se mi tam líbí ty hlavy. Draků udělaný. Kde bez zubka je. Takový srandovní jediný, takový divný, ale hej. A tyhle je hlavy. Já tenhle quest udělám mimo kameru, protože i zipák, ten je nejčastěji viděný a tak. Ten quest, který mi právě zadává, tak udělám mimo kameru, protože je extrémně zdlouhavý, protože na celém ostrově hledáte nějaký kytičky a jo, to není moc velká zábava podle toho, jak si dokážete představit. Každopádně, tady jsme zničili loď. Tak si dáme další. Přímo před blbem. Oni nás vážně chtějí sejmout, každopádně tentokrát. Si vezmeme jiného draka. Jasně, vím, dragon nap. Díky tomu můžete rozmnožovat draky, jako třeba ovce se slámou nebo prasata z mrkví. Ale jo. To je prostě hledání té kytičky na ostrově dračím, což není nějak hyper velká zábava, takže mimo kameru. Každopádně si třeba vypůjčíme tebe, kámo. Jo, mám mimochodem flight suit, ale tu zatím nepotřebuju, takže ji využívat moc nebudu. Ale on má taky malování, jestli si... Dám si třetí osobu naposled. Naposledy před koncem, vidíte, je taky malovaný, mám malovaný ocas, tenhle actually nebyl ve filmu, takže se tam nehrál ty hry ve filmu takhle, ani v seriálu, ale samozřejmě je z toho světa a vidíte, že má malování na křídlech a všechno. Žádný drak v tomhle není výjimkou a udělat každýho draka dvakrát, aby mohli mít malování, není rozhodně jednoduchá věc a já za to hodně obdivuju, že udělali i tu funkční hru a všechno tak, jak udělali, protože sice tu není nějaký promoc draků, ale jsou dobře propracovaný, ty lodi jsou dobře propracovaný a tak. Jo, tady to je taky přesný. Filmu i seriálu, víc to bylo vidět v seriálu, anyway. Další loď. Mimochodem, tenhle styl lodí používal jak Drago Rootfist, což byl obchodník ze severu, podle ze seriálu. Oh yeah! Tohle má dobrý útoky, no. Má takovýhle dlouhopalný. Ne víc dlouhopalný než noční běs, ale dostřelí dost daleko. Ohnivý koule. Každopádně, abych to dořekl, tak obchodník ze severu. On používal stejné lodě jako záporáci ze seriálu, akorát ve dvojce. Tedy jako ty dva záporáci na té rybářské lodi, jestli někdo viděl ten díl. A díval se na tenhle, každopádně můžete se na ně podívat, je super. Os! Tohle jsem vysoce pokazil. Dostal jsem armor scent. Menší bug, který se mi stal poprvý. Což, abych dořekl, tak nebyly zas tak moc vidět, jako byly vidět v... Tady poslední dělo. Jako byly vidět v seriálu. Kde od třetí série Noc lovců se objevovaly dost často, protože to byly lodi, které převážně používali lovci draků. Jo, tak se objevila ještě jako smrtka, což byla loď šíleně moc pastma. A na to
v třetím sérii. Druhý díl by se dalo říct, prostě to byl jeden díl, Dračí oko, část druhá to bylo. Každopádně. Doletíme s ním zpátky do stáje a ukončím naše video. Ach jo. Můj mobil se moc nespamatovává z jedné věci, teda spamatovává, jenom říkám, že se trochu ještě stabilizuje. Tak, jo, to je ten drak. Každopádně já tohle video tady už ukončím. A pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud ne, dejte dislike, ale napište mi, proč se vám nelíbilo. Taky bych byl, ach já teď jsem to pokazil. Taky bych byl rád, kdybyste to video sdíleli a ukázali co nejvíc lidem, moc by mi to pomohlo. Taky pokud jste tu nový a líbí se vám moje tvorba, dejte odběr i se zvonečkem, je to zdarma, můžete si to kdykoliv rozmyslet. A já už se s váma rozloučím a už jsem zničený, chvíli, kde to je zničený, tak čus.